Vítám vás u Age of Empires, dvě definitivní edice, 1v1 ranked, čili hodnocený zápas. Já, jak můžete slyšet podle už toho kostelního chorálu, hraju za Polsko na mapě Nomad proti Lukingovi, který hraje za Sicílii. Takže odhalíme celou mapu. Všimněte si, že to je takový klasický Nomad. Tady jsem měl chvilku babky. Akorát, ještě to nemám úplně v ruce. Ale byla tu snaha o rychlej vol, abych si prostě zamezil jeho průchod. Chtěl jsem tady prostě dropnout palisádu, bohužel mi to nevyšlo. Ale to už jsem tady viděl u sebe, u svého dalšího villagera. Takže máme přesilu. A byť se s tou svojí villagerkou o něco pokoušel, tak mu to úplně nevychází. O svýma dvěma villagerama si staví teda tisíčko. Mě hodně zdržel, takže to bude mít mnohem dřív. A co mě překvapilo, byl jeho styl hraní. Nemyslím si, že to byl jako úplně špatný hráč. To vůbec. Ale přesně tohleto, ty baráky. Jako zajímalo, jestli on si to tady nechal prostě jakoby na scouting, abych viděl, kam se budu rozšiřovat. Ale osobně mi přišlo fakt lepší si tady udělat vólu. Mám tu nějakýho toho nosorožce, dokonce mám to udělaný kolem díru. Mám tu dost rybiček, hned blízko mám takhle jako užinu, takže nebude ani problém si pokryt přístav. Přišlo mi to opravdu jako dobrá pozice, fakt se udělal také na okraji mapy. Víte, že se hnedka věnuju lovu. To je náš water buffalo. Ten vydrží, ten počká. No a tady už jsem si všiml, že mám dost blbě postavenou tu palisádu. Možná jsem to měl i tohle zbořit a prostě to udělat takhle jako rovně. No, mělám to takhle. Taky není úplně špatný. Takový tři villageři se přece jenom vejdou na ty fiše. A hodně se tím polepším. Jo, tady domeček, tady domeček. Hodně zajímavý styl, fakt mi to přišlo zajímavý, že to udělal takhle. Možná má štěstí, že tady nejsou vlci, no, ale to by na Nomádu byl docela jako podraz. Když mi to tak napadá. Vlastně na Nomádu nejsou vlci nebo prostě draví zvířata. To by bylo hodně malér. My se taky mohli o ty villagery všechny přijít. Ale byla by to možná i sranda, kdo ví. Takže, moje základné je tedy zde. Je na druhém konci. Takže v ohledně tohle má celá výhodu. Já jsem se rozhodoval, jestli to pojedu jako klasický Polák, ale dost mě potěšilo, že mám hnedka blízko ten kámen. Že můžu hnedka začít kamenem a prostě sypat si to i klidně pak do castlu rychlýho. Díky tomu, že budu mít natěžený kámen a budu mít hnedka nahrát. Tady už proběhlo právě lov toho nosorožce. Když se dostane tak též. Dokonce je tady nějaký díry. Jo, tady možná šili po tom druhém nosorožci, jak napadá. To je pravda. No a pak mě ještě překvapil jednou věcí. Samozřejmě přístavem ne, to nemyslím. Přístav mám taky. Ale pak mě, sami uvidíte během hry, překvapil tím, že oměl tohle ten náš ostrov víceméně posetej těma přístavama. Nevím, jestli chtěl za každou cenu vyhrát námořní souboj. Kdy prostě mě bude objíždět a bude mě naprosto izolovat od vody. Tak je možná není na škodu. Ale co mi si nemyslím, tady ten Nomád je fakt většinou dost o pozemním boji. Všimněte si, že jsem... Možná jsem to měl dát z té strany, ale chtěl jsem to mít co nejblíž k základně. Aby zde mohla takhle padnout nějaká vola. Měl jsem to prostě daleko. A zároveň, abych měl krytý nějak ty farmy, tak zde proběhnou i nějaký věže. Sami uvidíte. Jak jenom říkám, docela mě překvapil ten hráč. Hrál to zajímavě.
To dřevo tady rozděl docela dost, to si budeme. Tady zase rozdělil hodně jídlo. No a dělám první právě milici a prozkoumám si své okolí, kdy přicházím na to, že ty domy jsou tady také rozsetý. Což jsem se jako začal divit, byl jsem trošku překvapený z toho. Ale úplně z hroznýho. Koukneme se, jak je to u něj, no tak chceme jedeme podobně. Na ty doby. On má teda sice méně villagerů, ale koukám, že teda fišky se nepočítají jako villageri. Armádu ještě nemá, že abych to počítal takhle, že lodě se neberou jako villageri. To je možná zajímavý vědět. A co bych ještě tomu rád dodal? Luku jsem přemýšlel, že bych zkusil ty medenomsáky podpořenýma věžma. Tady hlavně na tom nomádu to bývá často dost protivný. Hlavně kdybych mu to třeba udělal tady kolem toho mlýna, kde on vlastně soustředí na to jídlo, tak by to mohlo být pro ně docela problém. Tady zatím musel prostě furt oblejzám. Pady nějaký skauti. Ty mi přišli zase přece díky té mobilitě, jsou takový šikovnější. Pracuje se s nima lépe, takhle bych to nazval. Nebo aspoň mě, já úplně nemám s těma medramsákama dobrý zkušenosti. Úplně nejsem hlava na to, abych s nima jako jednal. Možná tak za goty. Za goty a za kilty mi to docela dobře vychází. Přece jenom, buď máte hodně levnou pěchotu, nebo hodně rychlou. A to je právě, čem mluvím. Přístav, přístav a přístav. Možná je připravený, kdybych náhodou začal útočit ohnivkama, tak vyrazí s těma všema svýma fishema a prostě se jenom vždycky přesune. Což žádný problém, určitě dobrý nápad. No. Jo, pokusil jsem se o tu villagerku. Což není na škodu, ale už právě vybíhají skauti. Já začínám jet na farmičky. Právě že ten polský mlín má velkou výhodu, že v tomhletu čtverci, asi jo, dá se nazvat čtverec, tak v tom čtverci. Tady mi terén nemile padá. Ty kráso, tady mohl krásně padnout jeden vil. Škoda. A co jsem chtěl říct, že v tomhletu čtverci to jídlo zpracovávají rychleji. Ty farmy prostě vydělávají víc. Proto jsem neudělal farmy kolem centra, ale za Poláky se to vyplatí začít právě že kolem tohohle mlýnu. A tady koukám, že mám špatně danou farmu. Tady ty dvě měly být víc od sebe a jedna by se ještě vyšla takhle pěkně, jako to mám tady, takhle pěkně, 3 na 3 je to, krásně to vychází vždycky. A je, tady padneme. Jedna milice. Už má dokonce spíry. Tohle ne, nemůže dělat dobrotu. Už mám upgrade. Za chvilku bych možná mohl udělat i Bloodlines. Uvidíme. Chvilku jsem si teda věřil. Ty boh, to má to kupí dlouhé. Powerhunt. To je škoda, no, zase to. Mám tu nějakou obranu, kdyby náhodou přece jenom něco vymýšlel. Vidíte, že přece jenom asi z jeho strany nějaký pokus bude. Já se neustále naháním jeho spírama. Dokonce i villagerama. A tady jsem neodolal, musel jsem aspoň to jednoho zabít. Přece jenom každá vidle, co bude mrtvá, tak ta se hodí, je mrtvá. Zase mi nevyšla click walla, musím to natrénovat. Ale jak jsem tady spatřil ty lučišníky, tak jsem viděl, že to je malér a tohle prostě už bude v pendraku. Paramilager, čili tahleta věžka zde nemá asi ani šanci. Ale scoutu je tu pořád dost a jeho lučišníky se nejdaří docela dostat. Bohužel za cenu příliš scoutu. Osamně mi řekl, že příliš moc scoutu. Fightím to je villagerama, ale
co si bude, tady bych se asi i já sám plácal po čele. To mi bylo úplně lépe zahráno. Tady třeba se chyba, kdy se pravděpodobně věnuju se něčemu jinému. On na mě sype prostě spearmana za spearmanem. To není úplně nejlepší. Já už tady dělám takovou kovolu, čili čelně mě vůbec napadnout nemůže. Mám tady od každého něco. Dělám teda masáky, protože potřebuji nějaký counter proti jeho spearům. Obdoba byly lučišníci, ale je fajn taky mít čím si to od sebe držet. Po případě mít něco v základně, kdyby náhodou. Tady jsem si právě že už konečně všiml, že hele, už do mě jde. Ale vím, že má stejný počet jako já. Pravděpodobně bych to vyhrál, ale přišlo mi elegantnější ho nakousnout demoliční lodí. Přece jenom už zde má dokonce i posilu další a to je pro mě dost nemilá zpráva. Tady ta věžka už je docela zbytečná, jo, tu jsem dokonce zničil, takže to už jenom zbytek palisády. A bem ho. Jo, vidíte, oni jsou hodně zraněný a čas útoku. Tady to už nemůžou vyhrát, bohužel ztrácím své fiše, ale vyrážím prostě vstříc nepříteli, potřebuji potopit nepřátelské lodě. A daří se. To je takhle pěkně elegantně se to dá vyhrát, teď zase jenom teda jedný demoliční lodě. Převádím svůj build na lučišníky, takže meterám se lučišníci, což je kompletně odpověď, teda ne otázka, odpověď na jeho spíry. Jeho lučišníku se nebojím, už mám fletching, takže mám oproti němu výhodu. Dokonce mám zde tu věžku, pokryju se tím zlato tedy vypředu. A teď už fakt nezbývá nic jiného, než se vrhnu na oponenta. O chvilku jsem přemýšlel si udělat i brnění na meter a masáky, ale pak jsem si přece jenom podíval své suroviny a řekl jsem si, že hele, prodáš nějaký kámen, ten kámen jde hodně rychle, zlato pomalinku, že jo, přece jenom těším ten kámen hodně dost. Nahrad mám, takže by nebylo na škodu prodat nějaký kámen. Šoupnout to ten Castle Age a co nejdřív se na to nějak vrhnout. No, každou chvilku bych to měl snad udělat, doufejme. Každopádně, i když na to nemám. Tak co, už proběhne nějaký ten trade? Proběhne, výborně. Castle Age je na cestě. Mám nějaký meteramsáky, nějaké lučišníky. Takže s jeho scoutama nebudu mít žádný problém. Koukám, že tady nějaký jeho pokus. O, co bych prostě dál řekl? Fakt vsadil na prozkoumávání té mapy, no. Má to hodně pěkně prozkoumaný. Ale jak je roztáhlej, tak nemá takovou tu... Jak bych to nazval? Tím, že jste moc roztáhlý, tak musíte zase bránit hrozně prostoru. Já bych se prostě rozhodl kdekoliv jinde mu uškodit, než tady v tom jeho středu, tak si myslím, že by to mělo nějaký následky, třeba tady 5 ramsáků sem, 5 sem a tady si zatím držet takovouhle tu jednotku a měl by slušný problémy. Každopádně proti mě dělal skirmy, což udělal hodně dobře, to je slušná odpověď i proti meteramsu a přeci jenom jsem udělal armor, no tak aspoň tak. Víte, že najednou mám prostě možnost je brutálně nahánět. Ale tady jsem dost nemile skřípnut. Využívám tedy bonusu do kopce. Ale hlavní priorita je zbavit se scoutů, ty mi můžou co nejvíc uškodit. To micro úplně není dokonalý, ale přeci jenom nějaký ten efekt to má. A byť ztrácím dost ty lučišníky, tak mé armosáci se hezky starají o jeho scouty. A tady jsem dost těžce zahnán, byť se bránili moji vojáci dost dobře. Koukám, že mám hodně pěkný jako surky. Tady to určitě bude chtít přitáhnout nějaký knighty. O, nějakou kamného surky, já jsem tupec. O, ale on má pěkný surky, asi to takhle, já určitě ne, ale
To má na jedný pěkně, ale... Nevím, proč přidává tisíčka. To možná škoda, že boomuje, já bych přidal osobně... Osobně asi bylo lepší spíš nějaký kámen udělat do Johnny. V případě si hodí nějaký defenzivní hrát. Oni ti seržanti jsou právě dost silný, takže by měl proti mě docela slušný výhody. A když do toho zamícháš nějaký spíry, tak já bych neměl de facto vůbec žádný šance proti jeho pěchotě. Protože to zrovna co já chci dělat, se můžete všimnout, co najti. Už jich pár dělám tady ve stáji a hrát stavím takhle brzy nejen proto, že mám na to dost kamene, ale hlavně pro výzkum, který máte už dostupný v Castle Age, a to je, já si ho za chvilku tady nakliknu, abychom si ho mohli přečíst, ne, tak se nezobrazí. Já ho tedy ukážu takhle a jmenuje se to, jo, šlechtický privilegia, já nebudu číst asi polsky úplně, to by mi určitě nějaký lidi dali za ucho, tak stojí o 60% méně zlaté rytíři. No, to prostě chcete, to je paráda. Za takovou cenu ty nighty budete moc krásně plivat úplně hnedka. Já, jestliže jsem měl ten nekliklík hodně nightů, já je hnedka zruším, protože jsem si všiml, že ono to nestojí ani moc, toho zlata. Takže to tam rychle kopu a hodlám prostě ho zdevastovat rytířema. Přeci jenom od toho ty chlapíci jsou. Přidávám workshop, mám to tady pěkně krytý tím hradem. Na tomhle, ten střed prostě je naprosto můj. V tomhletom středu já naprosto dominuju a nemá šanci mě jakkoliv porazit. To by musel mít ohromný dav beranidel, bůh ví čeho, ale jak dělám ty nighty, to s beranilem bych si poradil, čili mi ten hrad nemá úplně čím zničit. Teď jenom mě padá, mám univerzitu a jsem, já často dělám jako první věc v univerzitě, když už mám třeba hrady a mám nějaký pozice, který si chci ubránit, tak dělávám. Nebo Mother Halls, aby ty hrady prostě mohly pálit i pod sebe a celkově ty budovy. Takže mám to mnohem víc pokrytý. Tady probíhá další, ale spíš defenzivní hrad, abych si pokryl suroviny, co jsou zde v okolí. Víte, že tady je to zlato, tak jsem to měl mít nějak v dosahu. A v tuhle chvíli tam se obával, že on se přesouvá, nebo že mi někde kolem mě chce stavět taky hrad. Ale on tady pouze těží kámen, čili tady naprosto krásně mých pět rytířů devastuje jeho stone minery. A tohle byla opravdu hodně strašná rána. Jak je rozlehlej, tak si všímám toho, že mu ti ležeři tady šíleně stojí. Jo a mimochodem, vím, že jsem objevil Ameriku. Ale po x hodinách, kolik na to mám, jsem si všiml, že rybáři jsou schopní ty ryby dávat i do přístavu. Takže opravdu říkám, objevil jsem Ameriku. Fakt mi to překvapilo. Nevím proč úplně. Ono to dává samozřejmě smysl, že jo? Selská logika, ale... To jsem hrozně překvapený, já jsem vždycky kolem toho stavěl možná až zbytečné mlýny i úvody a takhle. A ono tam stačí postavit přístav, když je to takhle větší vodní plocha a máte mnohem větší využití. Tady jsem neodolal a chtěl jsem si smlsnout na jeho skirmech, ale bohužel jsem nucen se vrhnout na jeho skauty, který tak tady zmasakruji, ale není to úplně tak ono. Čili rytířům se daří, víte, že upgrady máme jich docela pěkný, dokonce dělám upgrade na útok. Jedu prostě full castle, jdu do něj. Ale mám elitní skirmy, tady se ty pěchoty bát nemusím, ten hrad to pokraje. Mohl bych zanedlouho klidně přidat i nějaký další mangonel. Tady zase orožuju mu jak jeho mine,
taky ho woodlineu. A v tuhle chvíli to dost nemilý, že jo, pro něho on. Tady mu stojí tísko, tady mu stojí tísko, tady mu stojí tísko. Prostě já ho neustále raidu a furt mu jdu hrozně po těch lidřech. Ty no, jeho pikemeni nemají prostě šanci dohánět ty jeho, ty moje rytíře. A tady bohužel dost ztrácím, protože přeci jenom už to, tady toho měl dost. A já jsem ho opravdu fakt hodně pástal po těch lidřech. Přeci jenom ty neti za ty Poláky jsou tak levný. Víte, že na to zlato mě to de facto vůbec nerujnuje. A chtělo by to víceméně přidat jenom víc farem. Takže přidat další mlýn, prdnout sem další farmy a jet prostě jako divej. Tady jak mi došel kámen, tak jsem to prostě přesunul kompletně na zlato. Už jsem se na to vybodl. Využívat toho bonusu týhletý civilizace. A víte, že polští rytíři je opravdu mocná síla, hlavně díky té jejich ceně. Ale škoda, že to takhle vzdal, mohlo to být ještě zajímavý souboj. Zde jenom mimochodem ještě zmíním, že proběhla defenzivní věžka, protože jsem nechtěl jen tak přicházet o ty fiše. Ale koukám, že i on tu vodu měl naprosto pokrytou. To cením, určitě zajímavý tah. Z jeho strany není žádný problém ohledně jídla. Surovy měl nádherně dost, on vůbec nevyužíval, bych si dovolil říct, skoro vůbec zlato. On těžil zlato, nevím na co takovou spoustu zlata, když z toho vlastně nic neděláte. Pokud chtěl prostě na mě dělat takhle trash army, tak to měl teda fokusovat na to, byť si myslím, že to není nejlepší nápad. Vždycky v té armádě potřebujete nějaký ten gold prvek, takže když už jedu třeba takhle ty spíry, tak třeba kuše. Ty kuše by si hodně dobře poradili s nejtama. A spíry by rozptýlili klidně moje skirmishery. Já tedy samozřejmě mám, můžete argumentovat i mankonel a mohl bych to převést do mankonelu. S dobrým micrem se dá postarat i o to. A jak jsem zmiňoval, on je Sicilian, možná bylo dobrý spíše na ty seržanty nějaký kuše, možná zkusit i sicilský kavalíry. Myslím, že ty by ty polský přece jenom přetáhly díky upgradeům. Ale nemám to rozkoušený, takže tady můžu jenom teoretizovat. Hra asi myslím, že to byla dobrá. Hlavně na nomádu nemám právě dobrý moc zkušenosti. Vím ještě akorát takový typy, jako že postavte si to blíz centrum blízko woodliny. Já jsem teda dbal i na to, abych tady měl kolem sebe nějaký surky, jako byl ten kámen. Byl jsem potěšen i dost tím zlatem. Měl jsem tu jednu nosorožce, tři kozy. Pro začátek to bylo právě fajn. A kdykoliv jsem se mohl přesouvat takhle dál a dál. Mapu bych řekl tedy, že jsem zvládl dobře, můj oponent taktéž, ten byl prostě hlavně fokusovaný na tu vodu. Což cením, určitě z jeho strany hodně dobře zahráno. Ty fiše prostě tam dělali hrozně moc. Ale moc si sily jednotky, možná je to tím, že já jsem byl hodně agresivní a nedal jsem mu příliš koby šance. Jakmile by tyhle ty jeho pikemeni došli sem, tak by se potkali dost nemilým odporem, protože většina mý armády střílí a tady pár šermířů. I ty něco svedou. A doza by klidně mohl i ty najti, možná chodit nějakou šotu mangonelem, kdo ví. To je asi také konkrétně z mapy. Militantně, ekonomicky, technologicky bylo zase lépe on na to, ale tam si myslím, že proběhly spíš hlavně ekonomické upgrady. Čili úplně to asi nebylo to právě hřechový. To bylo asi nemám úplně co říct, já samozřejmě mám asi jakoby těžší ztráty, protože mi tam padaly jak scouti, tak knighti, ale neřekl bych, že to bylo něco tragického. Jenom armádu jsem měl tak lepší a měl jsem jich dokonce víc. Což už je taková známka toho, že není něco v pořádku. Jídla měl on víc díky právě fiším,
dřevo rubal jako vzteklej. Já ale jsem měl právě to zlato a kámen a to mě dost vyšplhlo. Ten Feudal Age tam padl později, ale zrovna nomádu je to naprosto v pořádku. Tam ty doby prostě jdou pozdějc. Kamže mě dost předenal v castlu, ale moc toho úplně nevyužil. Mapu měl pěkně prozkoumanou. Tak výzkumu jsme měli stejně. Teď na to koukám. Tak to je hodně zajímavý. Takže možná v tom score, v technology, taky se prostě do toho... jo, to se počítalo i ten průzkum té mapy. Ležeru měl víc, ale zase jak měl málo toho zlata, akorát se ho syslil, nepoužíval ho, to byla právě asi jeho největší škoda. Za mě padly dva hrady, z jeho strany žádnej. A pak už akorát přišlo to, že se vzdal. Jo, tady třeba u mě to jakoby zešlo, padlo, zešlo, no a pak už se jeli ty najti. To už byla jeho zkáza, byť on si držel slušnou jako škálu jednotek, furt byla to trash army a to jsou prostě akorát counterovací jednotky. Neměl nic vlastního, čím by převzal iniciativu a prostě zatlačil ten souboj proti mě. S těma loděma, těma se určitě mohl pokoušet, třeba ty, aspoň ty fishy mi zničit ten přístav. Možná tady nějaký ty domečky by ještě svedl, když už si chtěl takhle držet jistotu toho, že si udrží vodu. Já to kompletně zaměřil na pozemní boj a to, že on se prostě de facto jenom bránil, tak právě to si myslím, že ho stálo výhru. On akorát se bránil, stavil si prostě tady domečky, zkusil nějaký malý útok po moři a bytek prostě bylo nic moc. Těch pravě villagerů mu šíleně padlo. A jak říkám, toho stálo výhru. Tak snad se tahle hra vyzbyla. Já jsem si třeba jako, že užil, když jsem to hrál. Hlavně to bylo docela dobrá zkušenost. Ty Poláky už jsem konečně zahrál trochu lépe, než bývá mým zvykem. A já se s vámi loučím. To nechte třeba komentář. Pak by mě třeba zajímalo i jako váš názor. Tak se klidně podělte a hodně zdary, ať se zdaří, GG.